Dobrý den, Tomáši, já vás zdravím z Prahy. Dneska bychom měli shrnout vaši cestu po Montenegru neboli Černé hoře. Kde jste v tuto chvíli? Teď momentálně jsme už teda přejeli albánské hranice a jsme u Ohridského jezera a stojím přímo v amfiteátru, v římském amfiteátru. Proběhli jsme před chvílí na Plašině, což je takové plato, kde byla první staroslovanská univerzita, kde začala jakási velká archeologická vlastně průzkumní akce. Oni odkryli opravdu skoro celý ten kopec. Pracuje tam nějakých 400 dělníků a archeologů, tak to jsme byli zasaženi teda místními poměry tady vlastně v tomhle významu, že odkrývají vlastně tu starou univerzitu. Teď nás čeká zhodnocení toho, co jste zažili během posledních 7 dní. Podle textů a fotek, které se objevují na webu, na vašem blogu, to byla podle mě dost podstatná část cesty, nebo se pletu? Ne, bylo to určitě jako zásadní. My jsme teda hned po našem rozhovoru večer strávili v Mostaru a den. Taky jsme proběhli vlastně území, kde jsou ty 3 kultury, kde se mísí. Ta muslimská, ta srbsko-pravoslavní a zároveň katolická. No, bylo to opravdu zajímavé, ta Mostar v sobě obsahuje stále určité napětí, ale nicméně si myslím, že už nedojde k nějakým tragédiím. Pak jsme zamířili přímo do Petrovacu, kde jsme vlastně pobyli 4 dny a tam to bylo opravdu zásadní, protože ty poměry už od toho minulého září, jak jsme tady vlastně byli na takový ty průzkumní cestě, tak se proměnily pro turistické agentury opravdu jako směrem velkého biznisu, ale co se týče lokálních poměrů, tak jakoby ta cyrilika tady v těch poměrech je na ústupu. Opravdu ubývá a stává se jakoby písmem starých babičků a pravoslavných knězů. Takže kdybyste to ještě přiblížili, jak hodně se to tam změnilo, znamená to zásadní ústup od tradic? No právě co se týče toho pobřeží, což je asi zase říct velmi praktické a logické. Ta cyrilika vlastně pro turisty je nečitelná, takže vlastně většina z těch obchodů důležitých naváděcích nějakých cedulek nebo prostě, tak je už samozřejmě v latinici. Už ten dvojí poměr vlastně cyriliky, latiniky v tomto území už není. Už je ojedinělostí. Já bych se ještě vrátila k Mostaru. Vy na blogu píšete, že v nejstarší mešitě vám, a teď cituju, mnoho z nečitelných arabských znaků a písmen připomínala hudební partituru, či dokonce svým tvaroslovím grafiťáckou signaturu. Tak já myslím, že to musela být úplně pochoutka pro vás vzhledem k tomu, proč jste se na Balkán vydali. Tak mohl byste ještě říct, jaké významy tam nese to písmo, hlagolice, cyrilika, latinka, arabské písmo? Jsme nám potom projížděli vlastně tím vnitrozemím, kde jsou ještě stále miny, značení teda nebezpečí min, ale tam najdete teda opravdu to tvaroství a ten konflikt těch písmen a znaků jako jasný, je patrný. Nevím, zda to je stopa minulé etapy nebo minulého časového období, ale pořád to tam je. Vlastně na Skadarském jezeře, co jsme pověsili dneska na blog, zažili úžasné setkání právě na 3 ostrovech, kde jsou 3 různé, 2 mužské a 1 ženský klášter a kde vlastně jakoby se mentálně drží ještě úroveň toho staroslovanského písma. No a já bych hodně doporučila taky vaše fotogalerie, protože tam je opravdu na co se dívat. Posledně měli ohlas vaše zprávy o happeningu v Jabuce a taky o vaší návštěvě zubaře. Tak čím nás pobavíte dneska? No, já vás pobavím možná happeningem, který jsme vytvořili vlastně v Černé Hoře. Jsme v podstatě před ochranou baštou vlastně v Budvě dělali happening, kde jsme přistavili 2 auta, udělali jsme camping, jakoby turistický camping, kde jsme měli povolení od policajtů, jsme udělali nějakou večerní akci s promítáním a taky interakce vlastně s lidma, s místníma, protože máme asi 4metrovou roli papíru a na tu přepisuje se hlaholika denně, dá se říct, náhodných příznivců naší akce. No a my jsme tam tuto akci vlastně dělali na popud právě místní organizace Fúzia, která vlastně se snaží právě stále ještě pracovat v kultuře, jakoby v tom konfliktním momentu mezi
mezi turistickou industrií a vlastně lokálním environmentem, tak jsme tam zažili takové celkem vtipné situace, že tam bylo mnohem více turistů, s kterými jsme dělali tuto linku, třeba Maďaři nebo Italové, kteří se obávali vlastně tu cyriliku přepisovat jakoby sami. A na druhou stranu se objevil vlastně ruský podnikatel, který aniž by vnímal tu glagoliku, tak hnedka napsal tu azbuku. Nám ji přepsal vlastně ten jeden řádek, máme v tom celém měkkém přechodu vlastně ty glagoliky do cyriliky, najednou prostě nasadil tvrdou ruku prostě azbuky. Nevím, co to sebou nese, jestli to nějaký znak, ale prostě máme to tam. Tak to je určitě úspěch a další úspěch je, že se vám opět povedlo poslat audia, která jste nahráli během cesty. O co půjde? Tentokrát budou 2. Je tam jeden zpívání vlastně na Skadarském jezeře s hlukem motoru. Právě se plavíme po Skadarském jezeře. A plavíte se kam? A plavíme se na ty ostrovy, kde jsou monastyry. Kde vždycky na každém ostrovu je 1 nebo maximálně 5 lidí žijící spolu s divokýma kozama a opatrující vlastně to svaté místo. Takže to je jedno audio, návštěva klášteru na jezeře Skadar a to druhé? A to druhé, to by mělo být vynášení těla z kostela z Tibetu, kde jsme zažili vlastně 11. května vynášení jako mučednických těl, což bylo taková vlastně městská akce v Tibetu, ale zase to tělo se vynášelo z poloostrova a převáželo se lodí, to svaté tělo, a pak vnešeno bylo do ulic a doprovázeno hlasy mladíků, kteří šli v tomto průvodu. Teď nám ještě řekněte, kam poputujete dál v příštím týdnu. Momentálně jsme teda, jak jsem vzpomínal, v Ohridu. Tady ta akce bude založena na pedagogice, protože máme tady spřízněnou asociaci vlastně lidí, kteří dělají s novými médiemi a pracují hlavně s mládeží. Takže vlastně ohridská návštěva bude orientovaná tímto směrem, spolupráce se skupinama dětí a různých mladěchů po městě. A pozejtří odjíždíme do Prilepu, kde bude taková marketingová věc. Vlastně chceme ve středu udělat akci na tržišti v Prilepu a pak překročíme hranice Bulharska, teda Makedonie a Bulharska. Takže 17. 18. už bychom měli a chtěli být v Bulharsku. To se s vámi zase spojíme. Teď vám děkuju, užijte si to a ať vám dobře jedou auta na olej z restaurací. Je všechno v pořádku? Jo, je to tady zajímavé, protože vlastně spolu s tou specialitou teda toho písma nesementuju toho specialitu toho vytopeného oleje na těch fritézových tucích. Tak naše auta teda frčejí perfektně. Zatím teda musím zaklepat tady na římský amfiteátr, jako jede dobře.